Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin. Ahoj Natálko. Ja ťa vítam v našom Mergado štúdiu. Dnes sa spolu pozrieme alebo načneme tému SEO a e-shopy. Čo je tá najdôležitejšia vec, aby vôbec to SEO mohlo fungovať? Základem vlastně pro SEO je, aby ty e-shopy vlastně, aby o těch e-shopech vůbec vyhledávači věděli. Mnohdy se stane, že někdo založí e-shop a je tam nějaký technický problém třeba, který zabraňuje k tomu, aby ty vyhledávači procházeli ten web. To znamená, že oni v podstatě vůbec ho nezobrazují, tím pádem vlastně ten e-shop nemůže získat žádnou návštěvnost z vyhledávačů. A vlastně tomuto se teda hovorí za indexovanost? Jo. V podstatě to, aby, když vyhledávač má ví o těch stránkách a zobrazuje, tak to je zaindexovanost těch podstránek nebo stránek toho webu. Aký nástroj může e-shopár využít, aby mohl teda toto dosáhnout? V podstatě e-shopář může použít nějaký nástroj, podle pomocí kterých zjistí, jestli je indexovaný. Tyto nástroje jsou v podstatě Google, má nějaký nástroj Google Search Console, dřív se to jmenovalo Google Webmaster Tools, ve kterým ten e-shop zaregistrujete, nebo jakýkoliv web. Stačí tam mít sitemapu toho webu, což je nějaká v podstatě seznam všech podstránek vašeho webu. A Google vám řekne, tyhle stránky mám zaindexovaný, tyhle nemám, jak často třeba ty stránky prochází a kolik a takové věci. A seznam, ten má v podstatě podobnou službu, ukazuje teda méně informací, ale v podstatě taky se tam dá strčit, zaregistruje se tam ten web, strčí se tam sitemapa a seznam vám ukazuje, jaký stránky má projít, kolik jí prochází robot, kolik je zindexovaných, jestli tam jsou nějaké chyby a takové věci. Případně se dá použít i nějaký externí nástroj, třeba Marketing Miner, který v podstatě zase funguje podobně. Strčíte mu sitemapu a on prochází ty jednotlivé stránky, zjišťuje, jestli jsou zaindexované, jestli jsou indexovatelné a takové věci. V podstatě asi můžeme se začít bavit o tom, jaký věci ovlivňují to, jestli ten web zaindexovaný nebo jestli vůbec indexovatelný. Indexovatelný to je zase druhý pojem, kdy vlastně jedná se o označení webu, který nemá žádné překážky k té indexaci. To znamená, že ti roboti tam těch vyhledávačů můžou jít, můžou ten web indexovat, není to ničím zakázaný z vaší strany. A čím to můžem zakázat, nebo proč bych to urobila? Jo. Nejsou všechny stránky webu, které chcete mít projít tím vyhledávačem a nechcete, aby se zobrazovaly výsledky vyhledávání. Typicky to můžou být nějaké stránky administrace, přihlašování uživatelů, košík třeba a takové věci. S tím, že v podstatě základní dvě formy, jak to zakázat, to procházení, je pomocí souboru robots.txt, který by měl obsahovat každý web, vlastně na adrese eshop.cz/robots.txt, kde je nějaký soubor, který říká vyhledávačům, co můžou, co nemůžou procházet, a zároveň by měl obsahovat odkaz na sitemapu, což je vlastně ten seznam všech podstránek toho webu. S tím, že tady může nastat nějaký problém. Nestává se úplně často, že by tam bylo něco zakázaného, co by nemělo být, i když i to se občas stane. Spíš tam bývá problém s tím, že je tam špatný odkaz na sitemapu. Buď to je nějaká stará verze, která už není aktivní, nebo často to se stává po přechodu na HTTPS verzi webu, že tam nechají třeba administrátor toho e-shopu, tam nechá HTTP verzi sitemapy. A jako se teda s tou sitemapou pracuje? Co si pod tím mám představit? Je to v podstatě podobné, jak když máš feed pro zbožáky. Je tam v podstatě vypsaný nějaký URL adresy, plus tam můžou být nějaké další informace, s tím, že ta sitemapa má nějaký specifika, který by měla obsahovat. Kdyby tam měla být aktualizovaná, to znamená, měly tam být aktuální URL adresy těch stránek, měly by tam být všechny podstránky toho webu, který chceš indexovat. Další věc je, pokud máš nějaký hodně velký web, tak by sitemapa neměla obsahovat víc než 50 000 podstránek, protože zvětší
sitemapou dokáží pracovat i vyhledávače. Takže pokud máš takhle velký web, tak je potřeba tu sitemap rozdělit na menší části. Stretl jsi se s nějakým e-shopem, který mal víc? Jo. Potkal jsem v posledním roce asi jenom jeden e-shop, který byl větší než tohle. Mm-hmm. A zároveň měl vyloženě jenom jednu sitemapu. To znamená, že vyhledávači vlastně ji nespracovali celou. Mm-hmm. V tomhle případě bylo potřeba vlastně vytvořit nějaký sitemap index, což je vlastně taková nadsitemapa, která odkazuje na všechny menší sitemapy, které v podstatě nějakým způsobem v podstatě obsahují ty všechny postránky toho webu. S tím, že to si může rozdělit buď to nějak, jestli to rozseká prostě nějaký menší dílky než 50 tisíc, nebo typicky se děje to, že si ty stránky rozdělí do sitemap podle různých typů postránek, typicky třeba samostatná sitemapa pro produkty, samostatná sitemapa pro kategorie, pro články, pro další nějaké stránky. Takže myslíš, že když je ten e-shop takto velký a urobí toto rozdělení, takže je to v pořádku, nebo by si odporučil tím e-shopem radši se držet pod tou hranicou 50 tisíc? Pokud má smysl pro ten e-shop mít tolik vlastně podstránek, má třeba tolik produktů, nebo nevím, třeba nějaký parametrický kategorie, něco takového, a dává mu to smysl, tak určitě by ty podstránky měl mít. A vlastně ta sitemap je tak spíš takový detail, akorát je potřeba ji vyladit, aby byl odpovídal specifikaci. Vlastně rozhodně bych se neomezoval počtem postránek, pokud mají smysl, na 50 tisíc. No a čo také interné prelinkování? Jo, to je další nějaký bod, který vlastně ovlivňuje to, jak rychle budou, nebo jak rychle, jak moc budou ty stránky zaindexované, protože vlastně, když přijde robot vyhledávače na tvůj web, ať už je to e-shop nebo cokoliv jiného, tak on přijde třeba na hlavní stránku a teďka vidí, že tady jsou nějaké odkazy a prostě půjde po nich. Jak kdyby jsi měla nějakou, jela někam na dovolenou a měla nějakou cestu, tak o ten vyhledávač bude procházet všechny ty cesty, pokud tam nějaký rozcestník a ví, že to někam vede. Nebe procházet nějaký slepý silnice, ale prostě, když tam nějaký rozcestník, tak projde všechny ty stránky, kam se dostane. Takže je pro mě dobré... Jo, takže je dobrý mít prolinkované stránky. Vlastně každá stránka, která by měla být indexovaná, by měla být aspoň jeden zpětný odkaz ze svého webu někud. Typicky, co bývají zpětní odkazy, tak míváš nějaký kategorie v menu, někde třeba to bývá třeba na všech stránkách tvého e-shopu. Pak míváš, vlastně, když si rozsvětneš kategorii, kam se dostaneš z toho menu, no, ten robot se tam dostane, tak vidí nějaké produkty. Takže rozklikne se ty produkty, projde. Z produktů může vidět vlastně nějaké další produkty, třeba pod produktem můžeš mít výpis podobných produktů nebo následující produkt, něco takového. A zase se může ten vyhledávač dostat někam dál. Další věci zase můžeš mít u těch produktů nahoře nějakou drobečkou navigaci, která ti odkáže zpátky na kategorie. Takže to je takových víc možností, jak vlastně mít nějaké zpětné odkazy. To jsou takové ty základní věci. Pokud máš nějaký text na webu, tak můžeš mít nějaký popisy kategorií. Z nich zase můžeš odkazovat na nějakou další kategorii, nebo na produkt, nebo něco takového. To samé z popisu produktu můžeš odkazovat na třeba další produkt, další kategorii. A můžeš mít třeba nějaké články. Takže z článku odkazovat vlastně nějaký nevím, třeba kategorie, nebo produkty, nebo další články, cokoliv jiného. To si vlastně můžu ukázat nějakým příkladu. Tak, kdy třeba ukážem si ty odkazy interní na Alze, kdy vlastně vidíte, že tady v menu mají tady nějaký horní menu a levý menu, kde vlastně to jsou všechno odkazy nějaký další postránky webu, který může procházet ten robot. Tak, otevřem si třeba nějaký televize. A teď vlastně tady vidíme, že zaprvé tady má Alzač odkazy na nějaký podkategorie další, takže máme televize, můžeme potom jít na podkategorii televize Samsung, televize LG, něco dalšího. Pak tady jsou odkazy na produkty vlastně, na produktové stránky, jich tu několik. Jsou ty základní věci.
S tím, že Alza má nějaký popisy kategorií, kde vlastně dají se rozkliknout. A teďka tady jsou zase v těch popisech nějaké další odkazy na další kategorie. Tak. Když si rozkliknu nějaký produkt, tak tady vidíme nějakou drobičku navigaci, kde se můžeme dostat na hlavní stránku nebo na kategorii televizí. Tak, to je Kalze. Teď třeba má zajímavý blog, kde má spoustu článků. A teď se můžeme podívat nějaký odkazy v článcích, jak to dělají. Tady máme nějaký článek a tady vidím, že tady mají v textu článku nějaký odkaz na tašky, je to vlastně odkaz na nějakou kategorii. A takhle vlastně můžete mít prolinkovaný web různýma způsobama a tím vlastně zjednodušíte práci těm vyhledávačům, že můžou ten web krásně projít. Můžou tam projít spoustu postránek a vlastně mají pořád kam chodit a tak se tím vlastně dosáhnete toho, že se líp zaindexuje ten web. V čom ďalšom môžem pomôcť, alebo čo môže ovplyvniť vlastne na tom mojom e-shope tú zaindexovanosť? Sú i další faktory, ktoré ovlivňují vlastne, jak rýchle sú třeba tie weby zaindexované, nebo jak moc do hloubky. Jedním z nich je rychlost načtení webu, kterou mnozí třeba e-shopaři menší nemají úplně moc šanci ovlivnit, vzhledem k tomu, jak fungují třeba jejich poskytovatel e-shopových řešení, nebo pokud mají něco unikátního. Ale jsou i třeba doprve techničtěji založenější e-shopaři, kteří řeší rychlost webu a dokáží s tím třeba něco udělat sami. Ale spíš je to vlastně na poskytovateli nebo vlastně programátorům nebo někomu takovým vlastně zjistit třeba, co brzdí váš web. Může to být třeba nějaká blbost. Jeden třeba obrázek, který se opakuje na všech postránkách, je strašně velký na to vě, kdy se třeba zobrazuje jako malinký obrázeček, ale potom brzdí načítání celého webu třeba. Nebo to můžou být vlastně nějaká série nějakých menších věcí, nebo třeba pomalý server, nebo něco takového. A pak to vlastně vede k tomu, že zaprvé uživatelé mají horší zkušenosti s tím webem, že se to dlouho načítá, třeba nebo chtějí čekat tak dlouho. A další věcí je, že vlastně roboti vyhledávačů mají nějaký určitý čas na procházení toho webu třeba za den. Říká se tomu crawl budget, s tím, že dejme tomu, že robot přijde na váš web tenhle den, řekne si, na váš e-shop mám dneska 50 sekund. A co projdu za těch 50 sekund, to prostě zaindexuju. Co neprojdu, tak smůla. A pokud se prostě jedna stránka načítá hodně dlouho, tak vlastně si ukrajujete z toho crawl budgetu, takže ten vyhledávač ve výsledku projde menší množství podstránek, než kdyby ten e-shop načítal se rychle. Tak. To je jedna z těch dalších možností, je vlastně zvýšit zaindexovanost toho webu. A další může být duplicitní obsah. Pokud váš web se od někud třeba kopíruje texty nebo třeba přebírá kompletní texty od dodavatelů, třeba produktů a další věci, tak vyhledávač najednou vidí, že poskytujete nějaký obsah, který už někde mají. No vlastně musíme si uvědomit, že vyhledávač indexuje nový obsah, aby měl stát nějakou přidanou hodnotu pro uživatele svoje. Vlastně on hledá unikátní obsah. A chce mít co nejvíc unikátní obsahu a pokud ho u vás najde, tak ho bude indexovat co nejvíc. Ovšem, pokud budete mít obsah hodně podobný, jak má někdo jiný, nebo v podstatě úplně stejný, tak nebudou mít takovou ambici ten obsah indexovat. V podstatě je to pro ně zbytečný, protože už ho někde mají od někoho jiného. Takže určitě si dať pozor na ten text, který je vlastně při produktě. Může být taky věc. Spousta e-shopů tohle neřeší, prostě přebere text od dodavatele, od něho to přebírá třeba dalších 50 e-shopů. Najednou máš v podstatě 50 e-shopů, které mají to samý. A pokud nejsi ten, kdo to měl první zanexovaný a první na svém webu, tak máš celkem smůlu, protože v lepší pozici má ten první. Tak, co nám ještě může pomoct dělej? Nedávno jsem se setkal s takovou bizarní situací,
vlastně e-shop přicházel na redesignoval web a programátor potom nechal u všech stranek stavový kód 302, což je nějaké přesměrování. Takže najednou z indexu vypadla skoro všechny produktové stránky. Přestali fungovat vyhledávače zboží, produktová inzerce na Google a takové věci. Takže v podstatě stavový kódy jsou něco, co říká vyhledávačům, jak se mají chovat k téhle URL adrese. U běžných stránek, který se mají indexovat, měl by stavový kód 200, že to je v pořádku. Zrovna ta situace toho 302, tak to je nějaké přesměrování. A to je jakoby otázka spíš na programátora. Pokud nemáte nějaký problém, tohle byla taková dost extrémní situace, takže s tím se asi nesetkáte. A jak rychle se to potom vyřešilo? V podstatě na Google to bylo během třeba pár hodin až pár dní. Začalo s to v podstatě exponenciálně růst ta zaindexovanost. Tak, když jsme byli u těch stových kódů, tak s tím trochu souvisí odkazy, co máte na webu. Vlastně jsme se bavili o těch interních odkazech, ale může se stát, že třeba měníte nějakou URL adresu, nějaké postránky a najednou vám vznikne někde nějaký pokažený odkaz, že nefunguje. To vyhledáče vlastně nemají rády, protože jim přiděláte práci. A najednou, on sice na té cestě toho vyhledávače máte nějakou odbočku naznačenou, ale je to reálně slepá cesta. A když najednou těch broker linků bude hodně, tak on si řekne, hele, vy mě teď zbytečně honíte nějaký slepý cesty, které nikam nevedou, tak já vám dám menší čas, který vás budu procházet denně třeba. Takže najednou statě, tím, že máš nějaký pokažený odkazy na webu, přicházíš do situace, kdy vyhledáváš, bude mít na tebe méně času, protože mu statě, hážeš klacky pod nohy. No... A co s tím teda můžem urobiť? Zaprvé můžeš kontrolovat ty nástroje, do kterých jsi vložila web, Google Search Console nebo Google Seznam Webmaster Tools, které ti ukazují, jestli tam jsou nějaké pokažené stránky, na které přišly. A pokud tam jsou, tak by to měl opravit nějakým způsobem. Buď to můžeš opravit tím, že zjistíš, na jakých stránkách ty špatné odkazy jsou a přepíšeš na správní odkazy, nebo tam nastavíš přesměrování, ideálně přes kód 301 třeba přesměrování na nějakou co nejpodobnější stránku, která v podstatě teďka funguje. Tak, to je tolik broken linkům. A další věc je, že v podstatě nějakou další váhu může mít to, že optimalizuješ obrázky. Můžeš to dělat jsou takové tři věci, jako přinosat obrázky, s tím, že jde hlavně o to, že obrázky, nebo vyhledavače neví, co na těch obrázcích je. To znamená, že ty musíš nějak pomoci zjistit, co tam je. To se dělá pomocí nějakého alternativního popisku, kde vlastně řekneš, máš tam obrázek jahody, tak tam napíšeš, že to je obrázek jahody třeba, nebo nějaký produkt. Obrázek produktu, tak typicky tam dáš, aby se tam doplňovalo třeba automaticky název toho produktu, co máš na e-shopu. Třeba, nevím, červená košilka s krajkou. Co se možný neděje, tak můžeš taky pomoci tím, že název souboru toho obrázku taky změníš pomocí třeba toho, že tam doplníš ten název toho produktu. To znamená, budeš mít místo souboru e-shop lomeno 1234.jpg e-shop lomeno červené tílko s krajkou.jpg. Takže tak. A další záležitostí zase souvisí s tou rychlostí to načítání je velikost obrázku. Mnohdy na e-shopech bývají datově veliký obrázky. V podstatě obecně se doporučuje mít obrázky třeba do 100 kilobajtů velikosti, aby to nebránilo to načtení. Zejména uživatelé třeba s telefonem, nějaký mobilní připojení, můžou být nějaké omezení měsíční, nebo můžou být pomalý to připojení, tak je pro ně problém načítat prostě velké obrázky, nějaký větší množství jich. Takže je dobrý, vlastně, pokud to nedává v něčem nějaký smysl velký, nemít zbytečně moc velkých obrázků datově. To jsou vlastně nějaké ty faktory, které ovlivňují to zaindexovanost webu.
s tím, že asi si teďka povíme ještě o tom, že Mergado poskytuje, nebo v Mergado je aplikace, která vlastně může pomoci zaindexování na seznamu. S tím, že funguje tak, že vlastně zaregistrujete si v tom seznam Webmaster Tools a tam je nějaký programátorský propojení API, přes který se ta aplikace napojí do toho seznam Webmaster Tools a potom v podstatě zasílá se sitemapy nebo z produktových XML feedů vlastně k zaindexování stránky seznamu. Takže v podstatě zapnete si aplikaci, strčíte do ní sitemapu, propojíte ji se seznamem Master Tools a následně ta aplikace dělá to, že vezme až 500 podstránek denně, který nejsou zaindexovaný, a posílá seznamu, aby je prošel. A teďka pokud seznam vlastně nějakým způsobem vyhodnotí, že ta stránka je pro ně hodnotná, je tam třeba kvalitní obsah, reálně ta stránka funguje a podobně, tak ji zaindexuje. A teďka proč v podstatě takhle se dá i e-shop, který třeba se dlouho neindexoval na seznamu, hodně rychle urychlit jeho zaindexování a v podstatě prohloubit to zaindexování na třeba většinu podstránek. Tak. A teď vlastně ještě jedna věc. Nedávno se řešilo na Twitteru, jestli ta aplikace nemůže ten web nějak poškodit. V podstatě jsme došlo se k tomu, že v podstatě aplikace jede podle specifikace seznamu, kde je seznam vezme akorát těch 500 podstránek denně, víc ne, protože ta aplikace tak zasílá a je to v pořádku ze strany seznamu a funguje to. Mm-hmm. Super. Tak a na co se pozříme na budoucí? No, další díl budeme pokračovat zase v dalších SEO tipech, jak vlastně vylepšit prezenci ve vyhledávačích na Google seznamu primárně. A tak. A uvidíme, kam se dostaneme. Tak Martin, já ti děkujem a budeme se těšit na budouce. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.